schválně jede za hvězdou. A ona tady jakože říká, že si tomu Kašpárkovi tu hvězdu ukázat, tady hledá klíče. Proč jsou ty schody naopak? Nejsou. Že ty schody jsou... Počkej, to je nějaký ten... To je optický klam. Ale když se koukáte takhle, tak... Nekecej. Schody jako kdyby byly takhle po... Až optický klam. Jo, tady byla propast. Prostě jako kdyby omýval. Dobrý, ukáž to na. Víte, jak je těžké nakreslit schody? Kašparek tady furt otravoval a potom princezna si všimla, že hvězda svítí nějak jinak. A potom se zjistilo, že hvězdu někdo ukradl a že tam místo toho byla lampa položená. Jo, a taky u té hvězdy byla zástupka, aby se to mohlo zapnout. Přesně. Jo. A potom princezna to jenom jako